To vidí každý. Že to si tak říkáte v hlavě. A dneska mě zase napadlo natočit další takové Jo, takže hnedka, když má to video, hned, takže já nespadnu. Já spadnu! Já prostě spadnu! Ne! Když prosím pryč, na. Musí to hnedka být tady. Jdi do prde. Si až prde. Dobrý. Já to nemůžu hrát kámo, když tam bude furt tam to dovyhrává. Dáme jináčí običku prostě. Já chci nějaké hodně hard oby. Víte? Že hard oby. No, possible. Potom musíš dělat tohle. Žup. To musíš dělat tohle. Šup. Ale to potřebuješ ten počítač. Je easy? Zatím bude easy úplně. A mně to je úplně easy. Hej, tak ono to je easy, ale hnedka spadnu. Šup. Easy. Co? Easy. Na konci? Jo. Takže to bude čím dál hard a harder. Jak ten impossible by. Je. Easy, hard, pak nějaký challenging. No to je horší. Co jsem si myslel tomu, že to nedám. Jo, takže co je na tom jako hard? No. Si až prde. Okay. Já to se ani nedotknu. Hopa. Seru. Na tebe. Tak. Hop. To jsem skočil hnedka na konci. Já jsem jak ten, vole. Jo. Já nejsem hacker, jo? Takže teďka to bude takový. No to tam je stát. Jupa. Jak tady? Kámo. Ne. Kam jde ten David? Já to nedám nikdy.
dáme nějaký troll oby, no. Protože mě baví, když mě někdo trolluje. A někdy mě nebaví, jako když mě někdo trolluje. Ale že bychom si to zahrali teď? Co vy na to? Jak jo, jdeme na to. Protože mě nebaví, vole, nějaký very hard, vole, obička. No, to není vůbec vtipný. Že troll, oby. Jo. Takže už jsme to našli. Jaký dám? Tento? No, tady dám. Red is good. Co je po... Jo, to jsem jednou, jo vlastně já už jsem to jednou hrál. Kde? Kámo. Opa. AFK? Ok, já budu AFK. Jo, to je AFK. Dobrý. Je. Tohle troll. To je troll. Takže jsme na další stage. Počkej, jeden. Co? Jo, já jsem to... Takhle bylo úplně těžký, danger. Kde jsem? A? Že bych to dal? Že bych to dal? Jako, a, hej. Ježiši Maria. Doper. Jo, takhle. To je easy. Dostanu se takhle. Ale! Jo! Tady jsem to... Aha. A jo, já jsem si myslel, že tam je... Aha. Why? Don't touch the red under. Oj. Co si myslíš, že jsem nubák? Aha. Další. Co? Fine, okay. Já jsem debil. Natka para tady. Aha. Click the orange. Aha. Aha. Máte fakt troll úplně. Tak tady. Už jsem to našel. Takže tady bude to stejné, ne? Počkej, to stejné. To stejné. Aha. Kámo,
Počkej, challenging, kde jsme teď? More, ale tak co? Co je? Aha, takže zelená ničí zdrav. Co je furt? One of... Vždycky pravá je nej. Aha. Vždycky levá je nej. Co je? No, nechápu. Já jsem to věděl, kamu, že tam... Apa? Avocado, strawberry, sky, I don't know. Co? Já nevím, jako, hej. Zelená! Aha. Zelená, červená, modrá. I don't know. Jo. Jo. Jump. Aha. Jo, jump. Mhm. Hej! Kámo, já nevím. Co je? Kámo, já to nevím, já nevím, prosím, pomoc. Co to je? Kámo, pomoc. Kámo, počkej, nej tady na... Ach jo. To mám jako dát. Jo! Look at that you have. Co je? Kam? Aha, já jsem mám koukat zase nahoru. Tak co je? Co je furt? Kamo, revart. Já chci skip, já to nevím. Tak byste to věděli. Ty vole, Ježišimaria. Dobré, ty vole. Já už nevím, co se mi bude zahrát. Ale já už asi budu končit. Tohle už je vše z toho videa. Je to 14 minut a na to se konta, takže čus.